Tomu, jak on se jmenuje. Jo, teď ani fakt jako PR show. Jo, no normálně jsem přišla na ty videa, jako kdo to je. Kdo to vůbec je, ten člověk? Jako vydáváte odběry jemu? No ty kokos, jako co, a z čeho jako já budu žít? Jako to dáváte YouTube money jemu? Jako co on dělá? Hej ty, PR show, jako jestli se na to díváš, jo, tak jako co si vůbec o sobě myslíš, nějaký zapráskaný kamioňák, takhle tam prostě volantem, nějaký nakládky, nějaký prostě keci, jo, jako nějaký keci, jako že my ve osobákách, jako co, my ve osobákách, jako, jo, kámo, jako co to prostě je, jo, jako to je nějaký, tak jako máš makat, a ne přece jako u toho točit nějaký videa, ne? Jako máš dost peněz za to a co my chudáci, který prostě do té práce nechodíme a jsme živí z těch videí a prostě z tohohle toho. Jako to přece nejde, ne? Jako to, no schválně se na to koukněte, jako ty moji fanouškové, který prostě jste mi věrný a posíláte mi na tom TikToku, nebo jak se to jmenuje, tak tam mi posíláte ty dárečky, ale jako hele, trošku jako větší ty dárečky, jo, protože prostě nájem je dražší, všechno je drahý, že jo, teďko jedu prostě na výlet, jako nafta drahá, všechno, jo, a ne, abyste to prostě posílali tadyhle nějakému tomu kamionákovi, který prostě má ještě keci na to, že my tadyhle ve osobáku třeba jedeme prostě pomalejš, no a co, ty jo, tak jako seš v práci, máš čas, ne, jako lidi, normálně fakt se na to koukněte, jo, jako tenhle člověk má 5 000 odběratelů. Jako, je to normální? Jste normální? Za co? A teď vážně, Romane, k těm 5 000 všechno nej. Jo, ať máš brzo 10 a lidi, samozřejmě to předtím. To bylo jako úplně pravej opak. Tyhle ty lidi, tyhle ty kamionáky, samozřejmě všichni víte, že mám jednoho doma, tak víte, jaký asi jako na to můžu mít názor, že opravdu nebejt jich, jak se říká, nemáme ani toaletní papír doma, přivezou všechno a nemají to úplně jednoduchý na těch silnicích, protože přesně, osobáky, jo, dokážou je i vybržďovat a ten velký kolos, jako smekám, před všema těma dle, s těma klukama smekám, protože když vidím ten kamion a tenhle ten velký kolos, ten to
nezahamtne na místě. Jo, takže před všema těma klukama smekám a Romane, 5 000, to už je prostě docela bomba, takže všechno nej. Takže Romane, já tě zdravím, zdravím celý tvůj tým a blahopřeji 5 000 odběratelům. Velice si to zasloužíš a doufám, že těch dalších 5 000 bude velmi brzy. Romane, mám třeba, ukážeme si ukázku z tvé počáteční tvorby. Jo, jaké byly začátky, jak jsi začínal. Co si o tom myslíš ty? Vlastně vzpomínáš si na svoje začátky, jak to bylo, kdo tě do toho dostal natáčet a podobně? Já tady teďka hodím malý sestřih. Vítám tady u toho videa, který, jak už jste z názvu poznali, bude reakční. Zdravím vás, přátelé, vítejte na kanálu PR Show při dalším truck vlogu pořadí číslo 3. Přátelé, vítejte u dalšího truck vlogu, tentokrát s pořadovým číslem 5. Já se momentálně nacházím na Slovensku a jdeme na to. Dívejte se na to, jak parkujou. Na chodníku, tyvo. No, mohl bych se někde zastavit na snídaní. Dneska dobrou náladu, no tak víkend před námi. Takže co už? Tak jste se spletli. Jak sami můžete vidět, Praha je totálně zasekaná. No a kdo se na ty videa podívá vlastně od začátku, tak vidí ten pokrok, jo? Je to samozřejmě asi u každého, kdo začíná natáčet, jo? Ale ty ses dostal prostě někam, sám nechápu, jak tady tohle to můžeš stíhat, jo? Já natočím jedno video za týden a jsem rád, že ho natočím, jo? Nemám čas, jako vždycky se nějaká malá chvilka najde, kde tu kameru zapnout můžeš a tady takhle. Ale u tebe tady tohle to obdivuju, jo? Dělat streamy, dělat videa a tady toto. Já ti strašně moc blahopřeji, hlavně se neukafuj, ať tě tady máme ještě dlouho. A já ti strašně moc blahopřeji celému tvému týmu, nebudu to dlouho okecávat tady. A ať se vám podaří co nejdříve dalších 5 000. Zdravím všechny tvé diváky a odběratele a ať se vám všem daří. Čau. Nazdar všichni. Dostal jsem za úkol popřát tady Romanovi k jeho úžasnému jubileu. A vzhledem tomu, že nejsem nějaký extra velký řečník, tak to vezmeme poměrně stručně a krátce. Všechno to začalo před nějakýma 13 miliardama 800 miliony lety, kdy singularita, která byla neskutečně malá a hustá, explodovala a začala se rozpínat ve známý vesmír. No a po 13 miliardách a 800 milionech letech založil tady Roman kanál na YouTube PR Show a od té doby to šlo s vesmírem pěkně z kopce. Takže, milí Romane, gratulace. Všechno, co si dokázal sám. Ty dva, kteří ti v tom pomáhají, v tom vůbec žádný prsty nemají. Jasný. A co ti popřát dalšího? Já nebudu zabředávat do nějakých sentimentálních povídaček, protože bych se z toho akorát rozbrečel. Takže to vezmeme opravdu stručně a jasně. Přeji ti hodně píchlejch gum, hodně přetrhanejch kurt, hodně vysypanýho zboží a to je asi tak všechno. A nezapomeň, já jsem nezapomněl. Furt mi vysíš to kilo z toho silvestrovského streamu. Takže zdarec. A užívejte si to tam. Čau. Takže ahoj, já tě zdravím. Takže já ti mnohokrát gratuluju k tvému dovršení
Jo, k 5000 odběratelů. Vítej mezi dospělýma. Ne, hele, je vidět, že pílí a úsilí se vyplatilo. Takže užívej si to, ať to roste, ať to hezky bobtná a kup si 4 vidle, protože ty 3 už jsou ti na prd. Jo, myslím na ty prachy, YouTube money. Jo, YouTube money. Takže hele, drž se chlapé a držím palečky do dalšího. Jo, a hlavně další videa, další streamy. Měj se hezky a vydržaj prika, vydržaj. Tak Romanko, jsem ti chtěl popřát všechno nejlepší k 5000 odběratelů, ale pak jsem se rozhodl, že si to vlastně nezasloužíš, jsi darebák a uličník a neudělám to, nebo přeju ti. Ani za nic. Ale co pro tebe jsem schopný udělat, je popřát ti k 6000 odběratelů. No nějak nám to poskočilo rychle, viď? Takže jen tak dál, neusni na vavřínech a uvidíme se při 10 000, což s tvým tempem bude tak za 3 neděle. No, měl jsem pro tebe ještě jedno překvapení. Krom tohohle teda vzkazu, pomlčka pochvaly, pomlčka gratulace, pomlčka ústního diplomu, chtěl jsem přijet na stream sobotní, ty se na to koukáš zítra, pro tebe je to ale dneska. Nicméně já jsem dneska, pro tebe to je včera, se dozvěděl, že bude takzvaná akce Kůrovec, která se bude konat pro tebe dneska, pro mě zítra. Takže já rozhodně zítra, pro tebe dneska, přijet nestihnu. Takže ti přeju aspoň takhle na dálku. Užij si to a jen tak dál do dalších úspěchů. Držím palce. Čau. No, přátelé, zdravím vás samozřejmě taky já na samotný závěr, protože je nutnost a potřeba se i vyjádřit k tomu, co jste tady viděli před malou chviličkou, protože je to video, o kterém já jsem absolutně neměl žádný tušení. Připravili ho pro mě borci Mavdich s Karčekem, za což jim patří obrovský dík. Hlavně za to, že to dokázali přede mnou utajit, ututlat. A já jsem absolutně neměl páru, že se něco podobného na mě chystá. Každopádně děkuju i všem, co se účastnili tady toho krátkého videa. No, krátkého, ono mělo přes 10 minut, no, ale krátkého a úderného videa, protože mě to neskutečně potěšilo. Ta práce, která tady za námi je, já říkám záměrně množní číslo, protože to není jen můj úspěch, ale je to úspěch celého týmu, za což patří obrovský díky vám všem, co jste toto video pomohli vytvořit. Děkuju samozřejmě Jarce z YouTube kanálu Zvířata versus Lidé, která svým humorem nesklamala. Děkuju Iveko Driverovi, děkuju Truck Martinovi, děkuju Honzákovi, který mi zamotal hlavu, protože nevím, co bylo včera, dnes, zítra, pro koho bylo včera, pro koho bylo dnes a pro koho bylo zítra a pro koho bylo předevčírem, když pro mě to bylo včera a pro něj to bylo zítra a zítra to bylo pozítří a po pozítří to bude pro mě předevčírem a pro Honzáka zítra. Rozumíte tomu? Já jsem tomu taky nerozuměl. Nevadí, Honzáku, velký palec, díky i tobě. No a poslední samozřejmě Gorgo Truck 13. Milý Gorgo, velice ti děkuju za přání. A ano, o tom kile vím, ale ty jsi zapomněl na jednu důležitou a podstatnou věc. A to takovou, že to kilo bylo před zdaněním, tudíž bruto. A potom, co mi vezme YouTube a co tady zaplatím na daních, ti zbyde maximálně tak 20 až. Tady je, vem si ho a strč ho, víš kam. Přátelé, a samozřejmě poděkování patří i vám všem. V době, kdy natáčím a dodělávám a stříhám toto video, tak už máme přes 6 500 odběratelů. Takže 7 000 už je opravdu malej kousek o to, aby jsme ho pokořili. Moc si toho vážím ještě jednou. Neskutečná čest je to pro mě a je to zároveň i obrovská motivace do další a další tvorby. Děkuju moc za vaši podporu, ať už formou donatu, ať už formou členství, odběru, lajku, komentu,
nebo jenom čistě sledování. Je to pro mě opravdu důležitý a vážím si toho, že mám takovou komunitu, jako jste vy. Ať se daří, přátelé, a těším se u dalších speciálů, track vlogů, streamů z cest nebo ze studia. Čau, čau.